Dobrý den. V dnešním videu si během 2 minut ukážeme, jak správně nakupovat na e-shopu www.mujparfum.eu. Sestavit si vlastní parfém lze udělat velmi snadno ve 3 krocích. Na hlavní stránce e-shopu klikneme na první volbu Vyberte kombinaci vůní. Nyní si do košíku nakombinujte všechny esence, které ve svém parfému chcete. Některé lehčí esence se používají v takzvané hlavě parfému. Hlava parfému se rozvoní hned po jeho aplikaci a na základě těchto vůní si utváříme první dojem. Ingredience zastoupené v hlavě parfému bývají hodně intenzivní, ale odeznívají rychle. Sece parfému nastupuje po odeznění hlavy, obvykle po několika minutách. Základ parfému obsahuje pomalu uvolňující se látky, které jsou cítit nejdéle. Mnohdy se používají esence s vlastností fixátorů ostatních tónů parfému. Ve chvíli, kdy máte poskládané všechny esence do své kompozice, vraťte se na hlavní stránku e-shopu a klikněte na druhý krok, vyberte velikost, koncentraci a barvu flakónku. Poté, co jste vybrali koncentraci a flakónek, se opět vraťte na hlavní stránku e-shopu a klikněte na poslední krok, vyberte etiketu. Zde si můžete vybrat, jaký obrázek bude použit na etiketě vašeho parfému. Nyní již máte parfém kompletní, můžete přejít do nákupního košíku e-shopu. V košíku mimo jiné vyplníte, jaký název má mít parfém a pokud si přejete, i nějaký vzkaz. Název i vzkaz budou doplněny na etiketu parfému. A to je vše. Děkujeme za shlédnutí tohoto videa a přejeme hodně spokojených, vonavých zážitků.